Spouzím se o někam, dýmná strahá. Tohle je šek, který budeme dneska předávat centru Alzheimeru Home v Zátiší a za to se koupí. Teda je to část asi. Bezbariérové vozidlo. Já vím, no, akorát, že 250 asi nestačí, budu muset s těma angličkama trošku máknout. Já bych chtěla mluvit o dnešním koncertě, protože on u nás vlastně je to první v našem nádherným kulturním centru, kulturáčku, který milujeme, považujeme ho za srdce naší vesnice, kde jsme se narodili a máme to tu rádi. A vlastně dneska tady poprvně děláme koncert charitativní a popravdě řečeno, ono je to ještě složitější. My jsme ho vlastně zachránili před zánikem. Já jsem tady v tom kulturním domě, na tom jevišti dneska budu zpívat dva koncerty, tak jsem zpívala poprvé, když mi bylo 7 let. Tady se vlastně narodila Lucie Bílá. Každé vesnici patří kostelík, hospoda, kultura, škola. Pokud to tam ve vesnici není, tak ta vesnice je na odepsání, je prostě mrtvá. A je krásné, že Lucka se rozhodla i tuhle tu věc, kde začínala, prostě zachránit. A já jsem hrozně rád, že Lucie se rozhodla pomáhat seniorům, protože si myslím, že je tady jakby exkluzivní taková skupina, hlavně dětí, kterým všichni a různými způsoby pomáhají v té době předvánoční, v té době adventní. A Lucie, jak je zvykem, jde proti proudu a řekla si ne, já chci pomáhat těmto lidem. Protože přece jenom tyto lidi se zasloužili o to, že se máme, jak se máme. Takže ten výtěžek poputuje na zakoupení bezbariérových automobilů pro naše babičky, dědečky, staroušky s Alzheimerovou nemocí. Sweet.
můžu věnovat něco, na čem mi záleží. Já dělám takový malinkatý andělíček, zbytně Čendry vám to asi říkal. Ale já vlastně dneska poprvně budu předávat ček, který kreslil Alex Dovis, tak nádherný, myslíte ček? Se musím soustředit, jsem tak dojmutá, že radši budu domů blbnou. Přemýšlela jsem kde a říkala jsem si, že nejlepší místo, kde předat první šek za andělíčky, který já sama dělám, tak je u nás doma. Já první, co bych měl udělat, víte doma zítra svátek? Anička nebo Lucinka? Lucinka. A jsem Karol. Všechno nejlepší zítřejším svátku. Lucie říkala, že je šťastná, já jsem byl šťastný. A já bych chtěl moc poděkovat Lucince za to, že se začala věnovat této oblasti. Ona nám pomáhá, kde jenom může. Byla několikrát u nás na návštěvě. A chtěl bych říct ještě jednu věc. Praha má svoji O2 arénu. A Otvovice mají O2 arénu. Každá obec má svůj hasičský sbor, má svoji hospodu, má svůj kulturní dům, já bych přidal, má svoje fotbalové mužstvo, ale myslím si, že Lucí Bílou má jenom jedna obec a já myslím, že byste na to měli být a jsme na to všichni moc pyšní. Dovolte mi, dámy a pánové, abych poděkoval a řeknu, protože jsme v Otvovicích, paní Háně Zaňákové. My rádi si je děkujeme za to místo a jaké jste báječná a máme vás! Víte co, myšlenka je sice fajn, ale nebejt svých kamarádek, svých milovných kamarádek, bez kterých bych vůbec neexistovala. Tak by to tady vůbec nebylo. Kdybyste to tady viděli před měsícem, čekalo to na ty babice, se prostě rozhodli, že se do toho obojou a že to vrátí obci zpátky. Kdybyste náhodou někde slyšeli, že si Bílá koupila nový barák, ne, není to pravda. Já jsem to vážně chtěla jenom zachránit. Já jsem se těšila, že poděkuju kamarádkám, že si představím, jak tady sedí moje máma, že si představu toho dědečka, hlavně já nevím, kde je moje paní milovaná učitelka, paní Krejzová, nevím, kde sedí, ale tady někde sedí. Neuvěřitelná, nejlepší na světě, to je ona. Kájo, jak se máš? Tamhle? Aha, ty jsi na blondýny, no tak na to zapomeň.